Dámy a pánové, naším dalším hostem je Leoš Středa. Pan doktor Leoš Středa, co bych měl říct, abych nejlépe vystihl vaše zaměření kliniky, krásy, nebo jak se to jmenovalo? No, to bývalo v minulosti, právě proto vlastně kliniky, krásy, výroba lékařských přístrojů, kosmetiky. Dneska už ležu v Ázii a podnikání jsem opustil. Ano. Když jsem se měl přijít, tak mě vaše produkce řekla, že mám přinést něco, co by mě vystihovalo, tak jsem vám přines ano. ukázat. Jedna z těch teď moderních terapií je fototerapie, čili působení třeba polarizovaného světla. A tohle se vám určitě bude líbit, to je vaginální aplikátor pro fototerapii. Já to scháním jak blbý. Konečně mám vaginální fototerapeuta, jak se jmenuje? Fototerapeutický. No, to je nádherný. To je vaginální, jste říkal, foto? Fototerapeutický přístroj. Fototerapeutický. Používá se k léčbě některých vlastně gynekologických obtíží. Takové drobnosti, jo, jo, jo. A mě bylo jasný, že vám se takováhle blbost bude zřejmě o to tak určitě si prohřát a prosvítit, ne? Ne, ne, to je polarizované studelní světlo, takže tam se působí úplně jinak než prohříváním, protože třeba u zánětu naopak by prohřívání vhodný nebylo, takže to je polarizovaná záležitost. Polarizovaná, já bych to na chvilku vypnul teďko, protože ano. Já jsem zatím ready. Ano. Tak, ale můžu si to vzít? Můžete. Ono je to drahý tohleto? Ty přístroje jsou dneska všechny kosmetický a léčebný drahý, takže to jsou... Čili byste mi to přišel jenom ukázat? Tak... Můžu vám to i věnovat, jestli budete chtít doma aplikovat, tak... Jste se rozářil úplně? Jste se úplně rozářil, pane doktor? No a na druhou stranu, vy jste říkal, tady jste podnikání zanechal, že žijete fázi... Už dlouhou dobu, od roku 2000, vlastně já jsem kdysi vybudoval pobočky po celém světě. Já vím, že jste tady byl hodně, a i v Česku jste byl hodně na billboardech a všude jste se tak usmíval, rozářený. A všude bylo Leoš Středa. Ano. A pak jsem pochopil, že vlastně takový ten evropský život mě moc nebaví. Mm-hmm. A já jsem si otevíral pobočky od Kanady přes arabské země, v Austrálii, Novém Zélandu a taky jedna z nich byla v Thajsku a potom na Filipínách. No tam jsem pochopil, že život v tamnějších zemích mě vyhovuje mnohem víc a odstěhoval jsem se tam. No ale nejen to, mě taky zaujalo, že kromě, nebo to je součást toho, že vám ten život tam vyhovuje víc, vy jste tam našel i, bych řekl, takovej lepší způsob soužití s partnerkou nebo partnerkami, ve vašem případě lépe asi říct. To je takové pořád oblíbené téma. No, ne, oblíbené, tak já jsem toho velký fanda, že jo, poligamie vůbec, ale je otázka... Tak vy jste v tom odborník, tak rád bych se na to zeptal, dokonce tady máme ukázku, to jsou vaše paní, nebo říkám to správně? Ano. Z našich zákonů samozřejmě to nemohou být manželky. Naše, mě nezajímají jasně. Naše zákony, tohle jsou vaše baby prostě, ano, že jo? Ano. No. Krásný, že jo? To, pardon, mohl byste o nich říct něco bližšího, odkud jsou? Tak jsou z Kambodži a jedna je z Vietnamu. A v podstatě ještě předtím jsem měl třetí, která potom tu naši rodinu opustila, či pak jsme se zmenšili na vlastně trojčlennou rodinu. Jste měl třeba jedna odešla jako? To je nepříjemný, proč? Jako maminka jí to zakázala. Jo, maminka jí to zakázala. Mají taky ty přísný vztahy. Pardon, těmhle je kolik, těmhle těm žabka? 28 a 26. 28, to jsou oni taky. Ano. A to jsou pořád, holky, pořád stejně tady vařejí zrovna. Tady vařejí. A to vařejí pro vás, papu? Taky pro mě, oni jo? Vařejí velmi dobře. Asijské jídlo, asijská kuchyně je velmi, velmi chutná, takže já jí no mám to já vůbec nepochybuju a holky jsou šikovný, že jo, tady zase děvčata. Uh-huh. To je na naší recepci na velvyslanectví na Filipínách, v Manile, recepce ke státním svátku České republiky. Takže vy tam můžete jít s děvčatama takhle. Ano. Vždycky se to hrozej, jak to zakryjou, že mám dvě manželky. Pardon, tady jdete někam na výlet nebo na nákup? No, to je pražská Abbey Road. To je pražská Abbey Road, jo. No, ale počkejte, druhá věc je, jak jste k tomu dospěl, tak ono to není tak jednoduchý, když tam je to trošku normálnější asi než tady, že jo? Tady no, není to tak úplně normální, dospěl jsem k tomu, že v podstatě polygamie je normální, já to vidím u všech svých kamarádů, známých, málo který muž je věrný své partnerce, akorát u nás v Evropě prostě se to nebere tak otevřeně a v podstatě oblíbené je mít manželku a potom tajnou milenku a mě to lhaní tolik nebavilo, tak jsem se rozhodl, že to zkusím udělat otevřeně. No, tak jste to hezky vysvětlil.
No a teďka prosím vás, taková rada, pane doktore, večer přijete domů, jak se to organizuje taková domácnost? Ty dvě dámy, my tady s tím máme minimální zkušenost. No není to obvyklý u nás, ale je to normální, musí být spolu kamarádky. No to je jasně, to jim nařídíte, no, oni se kamarádi, ale... To moc nařídit nemůžete, protože to by nefungovalo, to jsem měl v předchozím vztahu, to je můj druhý poligamní vztah. Takhle, vy jste měli jako jinou dvojici? Předtím a tam to bohužel nefungovalo, ale tam byla ta kombinace dána tím, že to byla jedna černoška a jedna Asiatka a oni samozřejmě se pak neměli rádi a prali se spolu a... Jo, oni se vám rvali v bytě, jo? No. To bylo čili byste spali na... No. To bylo v době, kdy jsem byl právě ten slavný doktor Středa, který vlastně byl pořád na těch billboardech a oni mě vždycky takhle trénovali v noci, že třeba si vzala peřiny a šla se lehnout na chodník, aby bylo vidět prostě, že před domem mým... Jako na ulici? Ano, na ulici. Jako tady v Česku? Tady v Česku, no. Tady v Česku ležela? Na chodníku, no, než jsem se přišel omluvit a odprosit jí, aby šla zpátky zase. No to se a co to bylo? To byla černoška. No ale odkud? Z Keni. Z Keni, jo, tak na to pozor, ne? No, na Keni. Takhle divoká? To jsou, oni jsou takový. A oni se neměli rádi, jedna byla černoška, druhá byla? Oni se měli rádi zpočátku a potom se prostě přestali, tak to nějak chodí. Dobře, ale ten základní recept třeba toho soužití s těma dvěma ženama, tak je tam takový moment, kdy pak večer, jak si jdete asi jenom k jedný týženě, ne? Ano, to musí tak fungovat. No to je jasný, to si myslím, no, že to by byly na čurbez. Většina mých kamarádů vždycky nebo známých se ptá, jestli to zkoušíme na trojku, tak já vždycky by měli radost. Tak samozřejmě, že jo, ale ve skutečnosti samozřejmě. To nejde, že jo? Nikdy jsme to nedělali, ne. A každá má teda svoji komůrku. Ano, mají svůj pokoj. Mají svůj pokoj, normální větraný výhled. No tak mě jde o tu rovnoprávnost, aby nebyl nějaký jako utiskovaný nebo něco. No teď poligamie nemá nic asi proti rovnoprávnosti. Ne, mě to jenom jako... Dokonce se říká, že poligamie není ochrana žen, ale je to ochrana mužů, protože kdybychom zavedli poligamii vůbec celkově, tak si ženy vyberou jenom ty schopné a ty neschopní zůstanou na ocet. No teď jo. Takže proto se vlastně asi ten náš stát brání. Ne náš stát, to vymysleli jako v rámci civilizace, aby jsme se rozdělili, aby každý měl jenom jednu ženu, aby na všechny došlo, no. No. To víte, že to tak je. No a tak proto mě zajímají tyhle ty lidi. Ale bohužel to nefunguje, že jo. V podstatě v přírodě nikdy to nefunguje. Z savců je poligamních tvorů pouze pár, jsou to některé krysy. Tak já to znám. Opice, kosmani. Krysy se takhle dělají. Některý jsou monogamní a většina savců je poligamních. Ano, já se si všimla, je jelen a on má ty. No. A vedle ty jsou čtyři další a ty okusujou stromy a nic. A on má 15 srnek tam a Češi. Oni u něj ležej, mají ho rádi a tam ty tam hryžou kůru. A... Češi jsou poligamní obecně, protože v podstatě, nevím samozřejmě, jak je to u vás, ale obvykle... taky nevím. Manželku doprovází milenka a v tom je i právě ta nespravedlnost vlastně monogamního systému, protože člověk, který má manželku a milenku, tak se nikdy o ně nestará stejně. Vždycky ta manželka je jakoby upřednostňována a ta milenka je šizena. Ano, no, no, tak vy třeba v tomhle tom je nešidíte, vy teda se staráte o obě stejně. To musíte, to jsem si už zase nastudoval, takový tyhle ty věci, aby to člověk ovládal i prakticky. No dobře, ale třeba ten večer, tak je tam ten zajímavý moment, že vy si řeknete, tak dneska půjdu tady do té komůrky. To nejde, to musíte mít pravidelně střídat, to si nemůžete vybírat, když chcete. Vy jste... Tak to je taky řehole, ale... Vy jste to nějak... Já musím mít, to se musí pravidelně střídat. Samozřejmě, když byly tři, tak podle abecedy, abyste to nepopletli náhodou. Podle abecedy? No, tak jak si to zapamatujete? Tak abych je přejmenoval každý den. Ne, tak tam to takhle to ty nejde. Ty budeš Zuzana. Ne, takže podle abecedy, když byly tři, no a nebylo to nějak namáhat, když byly tři, nebo... No, dobrý, ale... Si naopak, v podstatě ta rodina je taková jakoby pestřejší a... No tak to věřím, my jsou vám tři, nebo to... Ale žádný spory, nebo jak zabráníte těm sporům mezi nimi? Tak poprvé jsem jim nezabránil, ale pak to vlastně přijde přirozeně. Jestliže v podstatě spolu dobře vycházejí a jsou kamarádky, tak nemáte ale čemu bránit. Ale vy tam musíte něco řídit, rozhodovat, ne? Nebo jako není to úplně samovolný všechno přece. No tak jako v každý rodině něco řídíte vy, něco řídí zase dámy, takže to máte jako u nás úplně stejné. No a tak oni jsou mladý žabky, že jo, 28, 26, nebo co? Jsou mladý, no. No a tak... Tak to je přirozená zase volba řady mužů, kdo vlastně odjíždí do Asie, tak většinou odjíždí právě, protože asijské dámy nemají takový ten vkus našich žen, a čili nehledají partnera sobě věkově rovného a nevadí, že je partner starší. Nevadí. Nevadí. A to zase dámy mají v Africe, právě v Kenii, protože tam zase hodně jezdí takový ty starší evropské ženy,
předdůchodového věku a zase mají tam partnery ve věku 18 až 20 let z místních chlapců. Takže ta jako oni tam na věk jako vůbec nekoukají nebo co? No, tak je to v podstatě u toho partnera, pokud je to běloch, cizinec, tak nekoukají a běloška nebo cizinka taky nekoukají. Čili pro toho mladého Afričana má přednost to, že to je sice stará, ale bílá. Bílá žena. A bílá žena. Proto to jsem poznal tam, když já jsem tam měl pobočku vlastně v Keni, kdy vlastně ta moje klientela byly dámy většinou z Německa nebo ze Švýcarska, už prostě opravdu dospělé a řeklo by se rozumné. A chodili tam samozřejmě na ty omlazovací kurely, ty černoušky si se netahali, to je jasný, že se před nimi nechtěli ukazovat a večer řádili na diskotékách a užívali si života. No ale to by nám mohlo vyřešit důchodové zabezpečení tady. No. Vystěhovat chlapy do Asie a ženský do Afriky. A je postarý postaráno. A je postaráno. Takzvaně nádherná penze. Pak prostě to postupně, ta radost té mé návště vychládala. Vychládala. A pak ten můj kamarád se mu přestal bavit. A tak jste šťastný, že jste tam, ne? Určitě. A my blbci jsme tady. No. Všichni mi kamarádi mají se mnou zakázáno kamarádit, protože ty jich manželky jim to zatrhnou vždycky. Tady? No jasně, to je. Když přivedu dvě manželky, dvě partnerky a začnu vyprávět o životě v Asii, tak... Jo, tak... Konec. Tam dojde k úplnému rozvratu. Ano, ano, ano. A vy jste takhle byl tady na návštěvě někde? To bych chtěl vidět. No. Jste přišel za kamarádem? Se svými, tak já chodím vždycky s nima společně, chodíme celá rodina. No, ne, no já vím, a vy jste přišel s těma přítelky, já byl kamarád se svojí starší paní, jo? Ano, a já jsem mu tam vyprávěl. Vy jste si sedli. Ona si dala hůl přes gauč takhle. Ne, a. Tak já jsem třeba vyprávěl takovou jenom přihlouplou příhodu, když jsem přivez sem partnerku, tu předchozí, tak jsme šli na nákup. No. A jako správný Čech jsem teda popadl tašky a ona mě vytrhla z ruky, že to by se teda stydila, abych já tahal nákupy domů, že přece péče o rodinu je ženská věc a že chápe, že když to bude těžký, takže s tím pomůžu, no, ale by nosil dva chleby a jedno mlíko, že bych to musel tahat já, tak že to by se teda za to stydila. Tak to stačí, když řeknete manželce, kteréhokoliv mého kamaráda nebo i vaší a uvidíte. Se středou už nikdy. To, jako tenhle test dělat nemusím. No, já jsem myslel, že jste přišel třeba s těma manželkama jako do bytu na návštěvu. Ano, čo, story, tak jo, to muselo být nádherný teda. A co dělali ty Češky? Byl takový dotčený, ne? No, tak oni nevěděli, jaký téma přijde, takže v podstatě oni se těšili, že přijde kamarád jeho muže, no a že si přijede manželky, to už věděli. No a pak prostě to postupně, ta radost té mé návštěvy vychládala. Vychládala. A pak ten můj kamarád se mu přestal bavit. To byste tady mohli dělat na zakázku. Večery s doktorem Leošem Středou. Jak si zvednout náladu? Dárek pro vaší paní 60. Leoš Středa! Teďko si poslechnete písničku Davida Kollera a pak už se s vámi těším zase za týden na shledanou buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.